Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u deště videa a dneska máme vánoční speciál Boyfriend Tech s Vendou. Ahoj. Psala jsem vám do komunity otázku, co byste o nás chtěli vědět a my se budeme snažit odpovídat na všechny, protože většinou se tam všechny opakovali, takže jsme si něco vybrali a na to odpovídáme. Samozřejmě, když se vám bude videjko líbit, tak můžete zanechat like a můžete nám napsat do komentářů, co jste dostali k Vánocům, protože jo, to vyjde na Vánoce. A jdem se do toho dát. Jak dlouho se známe? Známe se, počkejte, kolikátýho je? Vychází to na Vánoce, takže se známe 2 roky a měsíc? Teoreticky. 2 roky a měsíc, no asi jo. 24. to vychází, takže tím pádem, no. 2 roky, měsíc a 2 dny. Jak jsme se poznali? No, to je trošku trapný. Na Instagramu. Jo. Já nevím, já osobně vždycky přijde, že vždycky jako říkat, no a i kde jste se setkali? Mně to vždycky přijde divný říct, jakože, no, na Instagramu, he. Já jsem mu popravdě lékla fotku a on se mě nějak všiml a přidal si mě a olajkoval mi všechny fotky a pak jsem mu jenom poděkoval. No počkej, ne, ty jsi mi napsala jako první. Ne. No na Instagramu ano. Ne. No napsala, ne. Ahoj Vendele, děkuji, že jsi mi lajkoval ty fotky. No jo! Ha, kdo má pak pravdu? Tak jo, napsala jsem mu první, ale protože mi olajkoval všechny fotky. Sice to nechápu, já byla tak ošklivá. Vlastně sám, že jo. No. Hajzla. Kde jste si dali první pusu? Na Masarykově nádraží. Jo. Když jsem jí dal tu pusu, tak celkem jakože čučela. Jo, protože to bylo divný. Nečekaný. Divný. Jak dlouho jsme spolu? 2 roky? A kousek. 19 dní. Kousek. 19 dní. Jestli prý bydlíme spolu. No samozřejmě, že jo, v mém pokoji jenom jednu. Ne. Ne, nebydlíme spolu, k Vendovi jenom jíždím. Přijíždím na víkend, takže se vidím jenom o víkendu. Pohádali jste se někdy? Nikdy jsme se nepohádali pořádně. Většinou to bylo, že jsme si vyměnili pár názorů, 2 hodiny, až půl dne jsme se nebavili a pak už to bylo se v pohodě. Takže jakoby nikdy jsme se pořádně nepohádali. Trochu mě to mrzí. To ještě přijde. Já se taky myslím. Ne, ale jako já nevím, my ani nemáme potřebu se hádat. My ani nejsme takový ten hádající typ, že by prostě pod vším hledal nějakou záminku, proč se hádat. Ani jeden. My spíš se urazíme a pak s tím druhým nemluvíme. Jo. Většinou týden klidně, jo, i to vydrží. Jsem holka, jo, musí to tak brát. Co máme společné? Všechno? No. Myslím si, že všechno. Zatím to teda tak vypadá, že všechno. Jo. Společné chutě, společné zájmy, styl oblíkání taky, já nevím. Prostě. I názory máme stejný, takže asi jo. Zatím nemáme, myslím, že žádnou věc, kterou nemáme společnou, to asi taky není. Jo, máme společné zájmy v tom, že rádi i drbeme. Ne? Jo, ona je strašná drbna. No taky. Jsi horší. No to bych pochyboval. Jsi horší? Ne. Jo. No. Jo, říkám, že jo. Ne. Uvažovali jste někdy nad rozchodem? Jo. Já ne. Jo. Já už párkrát jo. Dvakrát. Dvakrát? Nebo to víckrát? Já myslím, že dvakrát. Jo, počkej, myslíš to jednou kvůli tomu tamtomu? Takže 3krát. Tak byli 3krát, no. Ale už dlouho nic nebylo, takže v pohodě. Jak dlouho? Minimálně skoro už rok? No, vidíte, už rok, tak v pohodě. Jsme ideální pár prostě. A za chvilku zítra. Ty zrazit! No, ty zrazit. Máte nějaké společné jídlo? Ty jo, těch je. Míme všechno společně. Jo. Z jednoho talíře. Pane, jak jsem říkal, no fuj. Jeden příbar používám. No, pane, jak jsem říkal, že máme jako společný i své chutě, všechno možný, no tak prostě je to tam, no, jakože jo. Společně většinou jíme skoro stejný jídla, nemáme rádi stejná jídla. Stejný jídla, což je super, jako. Jo, to je pravda. Aspoň nemusíte vymýšlet 2 jídla, že opak. Jo, pak vám vlastně něco uvaří a můžete jít v klídku sníst, takže pohoda. Jo, to se mi hodně často stává. Jo.
To by taky co. Jo. Kdo z vás je větší žrout? Jo. A podle toho jak v čem? Jak v čem? Jako jestli v objemu jídla, tak to z toho s ním asi víc já, ale jakože pokud se... Větší prasa jsem já. Pokud se třeba jako zaměříte jako třeba na čokoládu a podobně, tak ona. Jo. Má tohoto sní během chvilky. A už tak, no. Ale jo, jinak jsem větší prasa. Jo. Uvažovali jste někdy o svatbě? Už. Ne, fuj. Rozchod! Ne, já si myslím, že jo, už jsme se jakoby bavili jednou, no vícekrát, co budeme dělat jako v budoucnu, že jestli jsme plánovali nějakou svatbu, držbu. Ale jo, určitě jako jednou za 3 roky, jo, řekněme. Já si říkám, že jo. Jo. Mami! Kolik chcete dětí? My už chceme děti. 2. Holku a kluka. Nejlépe. Ještě ne. Jo. Ještě ne. Já ti říkám, že jo. Již nemám ani svatbu, co to chceš. To je to. Co na sobě nesnášíte? Tak, teď se celkem dozvím asi nové věci. Neustálé mazlení. Někdy to moc přehání. Je někdy fakt jako otravnej už. Dělá to jenom. Má to má ráda. Ale určitě ještě něco je, ale nevím teďka, pak nevím. To je zvláštní. Většinou mi to vychrlí hned. No jo. Nevadí, ale co já teda musím říct, tak je tady ta věčná urážlivost, no. Ale já za to nemůžu. A většinou to pekuje úplný totálně, nechci být prostej, ale blbosti prostě. Úplně totální kravině a má se urazí třeba na celý den, ne-li dva, tři dny prostě. A prostě já nechápu, proč. Co? No je to tak většinou. Fakt? No jo, prostě urazí se a ani s máma nepromluví, nenapíše, ani prostě prd. Holci za to umří sám. No právě, že většinou ani ne. Ale jo, to měš to. Ty vždycky něco napíšeš, řekneš a pak, to není moje vina. Vždycky to je tvoje vina. Jo, vždycky si za to umří sám. A pak to stejně přiznáš, že za to může. Jo. Ne. To nemám ráda. Co vás přivedlo k YouTube? Venda a moje maminka se sestrou. Malinko. My jsme jí furt přemlouvali. Ne, ale mě, já nevím, no, mě nic, já jsem to prostě jenom zkusil a pak já jsem tady furt přemlouval Maky v tom, že Maky, no tak, nechceš to taky zkusit, co? A pak najednou prostě z hecu jsme jí jednou založili kanál a najednou voilà, je za to hrozně ráda. Jo, jsem. Jenže já jsem se strašně bála, jakože třeba by to bylo jako hrozný, bych se vám nelíbila a takový prostě. Prostě reakce, no, se to bála. A tak to se bojí každý, mě přijde ze začátku, no. Jo. To já jsem se taky bál. Jo. Chtěli byste nějakého svého mazlíčka? Tak v Simíkách už máme, že jo, toho pejska Korgiho, my chceme Korgiho za rok a půl bychom ho chtěli. Možná, no až bude ještě tak nějaký byt. Jo. Za rok a půl bychom chtěli spolu bydlet. Možná. Jestli spolu vydržíme. Pokud se ona se mnou nerozejde, že? Jo. Se najdu někoho lepšího, že jo? Sama říkáš většinou, že už nenajdeš. Ano. Kde ta realita? A pak jsme chtěli ještě možná někdy v budoucnu si když tak pořídit Huskyho. Ano. Huskyho, ano. Toho bychom strašně taky chtěli. Taky velkej chlupatej. Velkej chlupatej. Jedno bude malý chlupatý a druhý bude velký chlupatý. Stydíte se před sebou? V ničem se nestydí. Vůbec v ničem. Většinou, když prostě jen tak prostě random tady hrajeme nebo něco děláme, tak většinou slyším nějaký krkance, nebo i něco horšího, že... Já nebo ty? No ty. Ty. Promiň, ty jsi to začala. Ona mě to naučila, jo, ona mě to naučila, prostě já prostě nebyl jsem zvyklý nějak jako extra krkat a ona prostě, co děláš, proč se... A když jsem náhodou jsem si ukrknul, tak jsem většinou třeba se omluvil nebo co takovýho, a ona vždycky, proč se omlouváš? A vždycky úplně zavalila krkanec jak svin vždycky úplně.
Jo, to jsem ráda, no. To se mi líbí, třeba když jsme je poprvé volali třeba s Muffinem nebo takhle, tak jsem tam taky poprvé krkla a on úplně pak tam dával úplně krkance. Raz, dva, tři, takže jsem ráda, že se hned všichni naučí, že jo, se přizpůsobili. No, takže nestydíme se. Na nic to bude asi všechno a děkuji, že jste se podívali a doufám, že jsme vám nějak přiblížili náš vztah. Fuj. Asi spíš ne, ale znáte nějaké divné věci, co rádi děláme. A uvidíme se u příštího videa a doufám, že jste si užili ty Vánoce a že se vám líbil toto video. Jo. Takže se mějte krásně a ahoj. Čau.